červenci slaví 80 let. My tento rok slavíme 30 let. A tak jsme si mysleli, že by bylo hezký, kdyby jsme my i vy Karlovi natočili takovou malou, jenom opravdu malinkou krabici, protože celý ten koncert se točí. Takže i vy to třeba potom někdy, když si to koupíte, nebo když to tady vydáme samozřejmě, můžete zhlídnout. My vás poprosíme o jednu věc, my se teď otočíme, ne že bychom si vás nevážili, zády, a já bych řekl, ahoj a vy, Karle! Můžeme to naskoušet, je to pro něj, nikdy jsme to nedělali, Karel si to myslím zaslouží. 3, 4, ahoj! Výborně, ještě jednou, 3, 4, ahoj! Skvělý, a teď si to natočíme. Tady máme kameru. Dejte si záležet!